Strana 35, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy dle zadání. No jo, já jenže já tady vidím jako zadání inzerce, inzerát. No tak dobře. Moštárna. Vyrobíme z vašich jablek mošt. Spracování jednoho kilogramu jablek za 4 koruny. Z jednoho kilogramu se získá přibližně 6 decilitrů moštu. No, to je inzerát. No a co mám počítat? Tak to se podívám asi do úlohy A. Kolik decilitrů moštu nám v moštárně vyrobí z 310 kg jablek? Aha, takže já musím jít do inzerátu a zjistit potřebný údaj. Čili co já? Jo, to je o kolik nám vyrobí. Čili tady, tohle je v inzerátu pro mě důležité. Já si tady udělám mini zápis. Ne jeden kilogram, ale z jednoho kilogramu 6 decilitrů. A my tam vezeme 310, čili z 310 kilogramů, kolik pak to bude? Decilitrů moštu. No, 310 krát 6. Tak tady je krásné místo vynásobíme pěkně pod sebou a už počítáme 6x0, 0, 6x1, 6, 6x3, 6 18, pěkně a tady jedničku pod tisíce. Takže z 310 kg je 1860 decilitrů moštu, na to se můžeme těšit. Jo, a máme to správně, takže úloha A je za námi. A co dál? Kolik litrů moštu, litrů nám vyrobí z 310 kg? No ale to tedy v Inzerátu nic není. O litrech. Ale vypočítali jsme to v decilitrech, tak to můžeme vlastně převést. Hmm. Ale jak to mezi tím? Tak jeden litr rovná se kolik decilitrů? De, de, deci, deset deset, deset decilitrů. Takže když to funguje takhle, ten převod, tak to funguje i v obráceně, protože my máme decilitry a my potřebujeme litry. No a tady na to koukáme jasný. Když převádím decilitry na litry, dělím deseti. Čili ubírám nulu, takže my tu máme 1860 decilitrů. Na litry převádíme, ubíráme nulu 186 litrů podívám se, myslíte, že jo, je to dobře? Je to dobře, je to dobře, takže to je i B, no a co C? Kolik korun za výrobu možtu zaplatíme? Tak, a to chvíli nechám vás. Najděte si informaci a vypočítejte to. Chvíli si přerušte video. Vypočítali jste to? Ano. No. Tak, tentokrát v inzerci byla důležitá tato informace. 1 kg 4 koruny. Takže já si to tady napíši. Třeba až sem. 1 kg 4 koruny. No a teďka my máme těch kilogramů 310. No takže za každý 4 koruny, tak už počítáme krát 4, a vy už víte, kolik to je? Tak schválně 0, 4, 12. No, 1240 korun za, necháme v moštárně za smoštování 310 kg jablek, jo? Jo. Fajn, pěkná praktická úloha na základě inzerátu.